Chicharito, el Chicharito, Chicharito, Chicharito. Ahí, ahí la tiene Torrado. Torrado la juega por abajo, el arquero sale, la tiene Gio. No hay arquero, no hay arquero, no hay arquero, no hay arquero. ¿Quién le pega? ¿Quién le pega? ¡Gioazo! Vážení posluchači našeho podcastu Kopačák, vítám vás u 18. dílu. Jelikož slyšíte můj hlas, tak vám možná po předchozích zkušenostech dojde, že tady nebude dneska se mnou Hanis, ale sám tu nebudu, bude tu se mnou Martin. Čau, Martine. Ahoj, děkuji za pozvání. Abych krátce Martina představil, tak on je budoucí určitě skvělý profesionální fotbalový rozhodčí, ale taky je to zakladatel instagramové stránky Svět rozhodčích. A v dnešním díle bychom si měli tak nějak něco povykládat o téhle stránce, která je vlastně jedinečná na českém online poli, a zároveň také něco o kariéře a případě nějakých věcí okolo rozhodcovství. Tak Marťas, když začneme tou tvou stránkou, tak zkus nám ji krátce představit pro ty, co ji neznají. No, stránku jsem zakládal asi před rokem. Hlavním cílem tam je nějakým způsobem edukovat všechny, kteří se o fotbal aspoň trošku zajímají. Přišlo mi totiž, že spousta jakoby negativních emocí z řad třeba fanoušků nebo hráčů často pramení právě z nepochopení nebo z nízké informovanosti ohledně pravidel, a to se právě snažím trošku změnit. No. Ty pravidla se vesměs, jakoby, oni se vyvíjí a není prostě výjimkou, že se v tom ti hráči, funkcionáři, jo, fanoušci, kdokoliv, tak se v tom moc neorientují. A týká se to třeba i moderátorů nebo osobností, kteří vystupují někde veřejně. A lidé potom ty jejich názory přebírají a nevždycky prostě je to správně vysvětleno. A tak, no. Já vlastně, když jsem objevil tu stránku, ona měla možná tyjo, pár stovek lidí, nevím přesně, teď už má 2700 či více sledujících a stále to roste. Tak vlastně čeká si vůbec tenhle úspěch, že o to lidi budou mít zájem, protože vlastně, abych tak jako nějak shrnul tu tvou instagramovou cestu, tak ty vlastně neděláš žádný sdílení za sdílení, nikde ses jako nevnucoval nikomu, ale že to je takovým přirozeným nějakým vývojem, že získáváš ty lidi a svým obsahem. No, abych byl upřímný, tak jsem to fakt nečekal. Jakoby já dostávám hodně pozitivní zpětné vazby od těch lidí a napíšou mi sami, že v tom mám pokračovat a takhle. Já poslední dobou nejsem úplně aktivní, protože mi to časově nevychází a oni mi píšou, ať jako se na to nevykašlu, takže mám celkem z toho radost. A třeba na nějakých negativních tak bylo úplně minimum, takže to jsem strašně rád a nečekal jsem, že o to bude takový zájem, že ti lidi se chcou skutečně dozvědět, jakoby proč, co, jak rozhodčí řešil, jo, nějaké zajímavosti o tom, ale předtím neměli nikde, jak se to dozvědět, tady tohle. Teď se to trošku snaží nová komise jakoby změnit, trošku jinak přistupuje k těm informacím, trošku jinak to sdílí, což je určitě fajn, ale pořád si myslím, že na té stránce máme co nabídnout pro lidi nového, no. Já úplně souhlasím. Vlastně i nedávno na Kopačáku jsem rozebíral nějakou situaci, která byla, myslím, v zápase Francie-Španělsko. A já vlastně jsem, když jsem se na to podíval, na tu situaci, to tam byl nějaký offside, a říkal jsem si, tyjo, že to je jasný úplně offside, ale pak jsem se koukl na tu tvou stránku, pak jsem to vlastně i sdílel, abych to lidem se snažil taky nějak jako předat tu informaci. A vlastně zjistil jsem, že jako i já, co jsem si říkal třeba, že mám docela dobré znalosti pravidel, četl jsem ty pravidla, tak v podstatě v některých věcech se neorientuju, jak se mění, tak myslím si, že i tohle je fajn. Ty k tomu vlastně dáváš vždycky video, nějaké vysvětlení a setkáváš se třeba u toho i s nějakým nepochopením, že zase, když, promiň, že se teď trošku zakecávám, ale třeba kolikrát, když jsem se snažil zastat nějakého rozhodčího a vysvětlit, že vlastně ten rozhodčí něco posoudil dobře na základě pravidel, tak tam ty komentáře třeba nebyly, jenom takový, že by to třeba pochopili. Jo, že tam bylo kolikrát, že jo, je to blbý pravidlo, jo, rozhodčí to prostě pokazil, jo, že, ale přitom on rozhodl správně. Tak třeba setkáváš se ty s tím, že když něco vysvětlíš podle pravidel, takže ti na to lidi jako napíšou něco, že to je kravina nebo že nemáš pravdu? Jo, s tím se setkávám, ale zase ne v takové míře. Možná je to i tím, že ti lidi, co mě právě sledují, tak už aspoň trošku jsou zorientovaní v té problematice. A oni tam nejsou jenom rozhodčí, tak ti většinou ví, o co jde, ale ti fanoušci, kteří, já nevím, už
třeba půl roku sledují tu stránku nebo dva měsíce, tak myslím si, že jsou schopní nějakým způsobem si ty situace i sami vyhodnocovat, pokud si to teda aspoň trošku částečně pročítají, to, co já tam napíšu. A to bylo vlastně hlavním účelem, aby ti lidi jenom nepřibírali informace třeba z médií, kde často právě, jak jsem říkal, že třeba v těch fotbalových pořadech to někdo vysvětlí nějak laicky a často řekne třeba kravinu, ale aby si to ti lidi mohli i sami vyhodnotit a tak no. To asi musí být super, když ty sleduješ televizi a tam nějaký expert ti říká o tom, že já bych to nepískal, nebo že to je prostě blbost, že rozhodčí to zazdíl a pak vlastně zjistíš, že ten rozhodčí konal podle pravidla, že? No, já třeba můžu říct situaci, proč jsem vlastně tu stránku zakládal, co mě k tomu vedlo. Tak to je fakt asi třeba rok zpátky, kdy se stala situace, kdy útočník běžel sám na branku a obránce ho zezadu podrazil, ale měl snahu hrát míčem, bylo to v pokutovém území a ten rozhodčí udělil žlutou kartu. Ho potom nějak nepochopitelně zavolal VAR a udělil následně červenou. Já jsem si říkal, jako, že to je kravina a ještě jsem to někomu posílal, bavili jsme se o tom a prostě jako nepochopili jsme to. A potom jsem se díval na tiki-taku a oni se tam všichni shodli, že jako, že super, že to jako vyřešili nakonec, jako dobře, červená karta a v tom jsem si jako uvědomil, že i když jakoby rádoby experti nebo často chodí do tady těch pořadů a takhle, tak stejně nemají přehled o tady těch situacích, že třeba v pokutovém území ve snaze hrát míčem, jo, tak se tam prostě nedává červená karta, ale pouze žlutá. Jo, a to byl vlastně takový největší impuls, který mě donutil k tomu něco takového udělat, jakoby jako tady ten projekt. Kdybych třeba zkusil vzít tenhle tvůj Instagramový profil a tu práci, co na něm děláš, tak myslíš si, že třeba sám seš díky tomu lepší rozhodčí, že se nad tím více zamýšlíš? Ty brďo, určitě no. Já jsem nad tím taky přemýšlel a jsem strašně rád, že jsem něco takového začal dělat, protože co jsem asi před 3 měsícema asi počítal, tak já jsem udělal přes 700 situací za ten necelý rok a v životě bych se k tomu sám takhle nedokopal. Já si sice rozebírám nějaké utkání, ale určitě bych nebylo tolik. Jo, ať už to jsou třeba ty UEFA videa, které jsou oficiální, anebo že si tady sám rozebírám buď z ligy, nebo z Premier League a tak dále. Takže určitě bych řekl, že ano. A navíc napříč těma soutěžima vidíš, jaký tam je trend, třeba jak se píská v Anglii, že tam jsou trošku rozdíly. A jak tam jakoby rozdílně k tomu ti rozhodčí přistupují. No. A je to, jak kdyby na základě třeba právě komise nebo na základě nějakých výukových videí a každá ta komise trošku k určitým situacím přistupuje jinak. A stalo se ti třeba někdy, že jsi nějakou situaci vyhodnotil a pak tě někdo upozornil na to, že to je špatně a vážně to bylo špatně? Jo, stalo se mi to, občas se mi to stane, že vyhodnotím nějakou situaci na Instagramu a potom komise rozhodčích rozhodne jinak a to mi třeba lidi hodně mi to píšou a hodně mi to dávají sežrat. Ale já si myslím, že by bylo něco špatně, kdybych všechno prostě vyhodnotil jakoby tak, jak si to představuje ta komise rozhodčích. Ty situace jsou občas fakt na hraně a občas se ten pohled může trošku lišit, ale já se snažím, jak kdyby to jejich rozhodnutí vždycky respektovat, vždycky se na to kouknout, jak oni to mysleli, proč to asi takhle zmysleli a právě v těch dalších rozhodnutích, co dělám, tak se snažím trošku změnit tu optiku, kterou se na ty situace dívám. Ale že bych tam dával situace, ve kterých si prostě nejsem úplně jistý a fanoušci mi řekli, hej, to je úplná blbost, tak to se mi asi nestalo. Stane se mi třeba, že rozhodčí mi tam napíšou, já to vidím tak a tak a já řeknu, OK, úplně v pohodě, já to respektuju, protože i to je možné řešení. No jasný, to je taková ta nejednoznačnost. Přesně tak, no. A vlastně moje další otázka byla přímo na to, jestli ti píšou nějací rozhodčí, takže teď vlastně jsi mi na to tak odpověděl, píšou ti třeba i do zpráv? Jo, píšou mi, mě trošku překvapilo, kolik jich tam je, tam bude podle mě tak z těch sledujících zhruba třetina, co jsem dělal nějaké průběžně, nějaké ankety, tak to bude zhruba třetina, což mě dost překvapilo, ono to totiž primárně nebylo pro rozhodčí, ale právě spíš pro nějakou laickou veřejnost. A co mě nejvíc překvapilo, že tam je asi 4-5 rozhodčích i z ligy a je to celkem fajn, no, že i pro ně třeba to může mít nějaký přínos. Jo, já si myslím, že právě tohle je něco, co tady dosud nebylo. Sám jsem byl touhle stránkou nadšený, když jsem ji
objevil. Já fakt nevím, kdy jsem ti psal, ale bylo to nějak chvíli po tom začátku a určitě v tom pokračuji. Jinak, jestli k tomuhle tématu už nic nemáš, tak bych asi přešel na tvé pískání. Klidně můžem. Tak jo. Tak ty si, dalo by se říct, stále začínající fotbalový rozhodčí. Říkal jsem mi, že pískáš 6 let už. Tak co pískáš za soutěž? Kdy jsi začal? Jak jsi se k tomu dostal? Jo, tak já to asi vemu asi úplně od začátku. No, já jsem roky hrál a potom v dorosteneckých kategoriích, tak já jsem si přetrhl vazy v koleni. Jenom tak jako vsuvka, že většina rozhodčích jakoby hrávala fotbal a vždycky se stalo nějaké zranění. A většinou u toho chceme zůstat a nějakým způsobem nás to pískání zaujme a jdeme do toho. No u mě pískal nejstarší brácha, takže já jsem to už u něj viděl. Já jsem dokonce trenéra, který předtím pískával třetí ligu a já už jsem mu předtím v té dorostenecké kategorii říkal, že bych chtěl taky pískat a potom trénovat jakoby děti. No a já jsem to nějakým způsobem zkusil a zalíbilo se mi to, přestal jsem hrát, naplno jsem se začal věnovat tomu pískání a jako vůbec toho nedituju. Jo, mě to strašně baví. No teď už je to 6. rokem, co pískám, 6. nebo 7. asi fakt nejsem jistý, ale nějak tak to bude. Spadám pod řídící komisi pro Moravu a pískám divizi. Jo, já právě, když jsem slyšel, nebo někdy jsem viděl nějaký rozhovory s nějakými rozhodčími, tak jako mně přišlo, že bohužel většina z nich si nějakou snahu o tom, že bude někdy něco hrát, třeba aspoň na nějakým i menší úrovni, tak si pokazila právě tím zraněním. Tak dá se říct, že to je i z tvého pohledu třeba nejčastější příčina toho, proč lidi, kteří třeba hráli fotbal, tak končí jako rozhodčí? Určitě no. Co se bavím takhle jakoby s kolegama, tak 100% tohle je tak z 90 nebo z 80% určitě nejčastější důvod, že se zraní a začne pískat. No. My jsme měli i nějaké dotazy od lidí, tak tady se jeden uživatel, co má nick Kr Václav, tak se ptal, jaká je šance pro 15-letého kluka, že za pár let bude pískat nějakou vyšší, třeba 4. ligu? Já bych řekl, že obrovská, že vzhledem k tomu, že já jsem tím zdarným jakoby důkazem, tak ta šance je velká. Já jsem nezačínal v 15, já jsem začal nějak na přelomu 16-17 let a vlastně teď pískám 6. rokem a jsem v divizi, jo, což je naše 4. nejvyšší soutěž. A pro ty mladé, pokud tomu věnují ten čas a pokud mají aspoň špetku prostě toho talentu, nějakého citu pro hru, tak ta šance je podle mě veliká dostat se do těch nejvyšších soutěží. Jo. Ono, oni teď mají fakt dobře nastavené ty programy, ty vzdělávací programy rozhodčí a máme prostě v tady tom strašnou podporu od komisí, od všech a pokud chceme a nějakým způsobem na to máme snad, tak nás posouvají výš. No. Takže určitě se toho nebát a jděte to zkusit pískat. To je dobrá výzva. Já jsem si říkal, vlastně 15-letý kluk mě přišlo, že je strašně brzo, že to vlastně nemůžeš ani ještě řídit jako auto, ne, aby se zděl na zápasy. Ono je to tak, že právě v 15 může řídit jenom třeba dorostenecké kategorie nebo něco podobného. Občas potom dochází k nějakým výjimkám, že chodí na lajnu na muže, ale abych byl upřímný, já jsem strašně rád, jak já jsem začal. Já jsem začal fakt na tom přelomu 16-17 let a teda nemusel jsem tak dlouho čekat na tu mužskou kategorii. A ona, ta mužská kategorie, je fakt úplně o něčem jiném. Tam je mnohem větší tlak, mnohem víc situací, co tě prověří. No, samozřejmě v 15 i ti dorostenci, jo, dokážou prostě znepříjemnit to utkání, navíc na těch vesnicích. Tak občas, co jsem zažil od těch dorostenců, tak jako to je občas hnus. Ale jsem rád, že jsem nemusel čekat třeba 3 roky na to, až si zapískám muže. Tak ono možná i v nějakých těch žákovských kategoriích, tam naštvaní rodiče taky dokážou vyvolat své, ne? Je to určitě tak, ono na těch nižších soutěžích, tak fakt jako jsem si tam občas zažil, ať už třeba s rodičema, nebo i ti dorostenci. Je to fakt strašně zvláštní, já jsem na to nebyl vůbec připravený, protože já jsem hrál jakoby v ligovém dorostu a tam ten přístup je trošku jiný, než když jdu pískat okresní dorosty. Jo, tam,
aby si hráč dovolil na trenéra ho poslat jakoby někam, tak já jsem byl jako úplně v šoku, jako co se tam občas stalo. No. Jasný. O tady těchto věcech se asi ještě pobavíme, tam si myslím, že je možná taková ta nejzajímavější část, co lidi zajímá, ale ještě o tom vývoji rozhodčího, tak mě třeba zajímá, co ty děláš konkrétně pro to, abys pískal ještě výš? To je dobrá otázka, no. Jako rozhodčí to mají strašně složité v tom, že se jim málo kdy dostává kvalitní a nějaké objektivní zpětné vazby. Většina lidí se neumí nějakým způsobem odtrhnout té své klubové preference a jde to strašně na těch názorech vidět. Takže si ty situace rozhodčí musí vyhodnocovat sám. Buď na základě videa, nebo už přímo jakoby v konkrétní situaci ví, jestli rozhodl správně nebo špatně. A nebo případně mu dávají zpětnou vazbu kolegové, ať už rozhodčí delegáti. Takže abych se k tomu nějak vrátil, tak co pro to dělám, tak si rozebírám vesměs všechna utkání, kde pískám a kde je nějaký použitelný záznam. Tady na stránce rozebírám desítky situací, které mi lidé posílají. Samozřejmě si člověk chodí zaběhat, občas i s píšťalkou. A to bude asi tak všechno, no. Nejdůležitější mi přijde ta potřebná sebereflexe po utkání. Stále tam jsou nějaké chyby, ale důležité je si je nějakým způsobem vyhodnotit a říct si, proč k tomu došlo a jak k tomu předejít. A jak se vůbec třeba stane, že ti pak někdo řekne, jo, můžeš jít pískat o soutěž výš, nebo tak? No, ty brďo. To je na základě nějakých utkání, to i vycítíš, bych řekl, na základě nějakých delegací, které dostáváš a které se postupně třeba stěžují, že když tam přijdeš, ta komise většinou má dobrý přehled o tom, jak třeba ten rozhodčí píská, jestli začíná a tak dále a jak jsou na tom určitá družstva, jestli jsou nepříjemná a takhle. Co se začátku oni ti dají třeba jednodušší utkání a postupem času se to jakoby zkvalitňuje nebo jsou těžší ty utkání, jo, ať už třeba komunikačně jsou jinak, no, člověk tam musí jinak komunikovat, jinak nad tím přemýšlet, takže to člověk i vycítí a potom prostě někdo přijde a řekne, že tě posunou výš, no. Jo, takže taková zkouška, jak v autoškole, že přijde tam kontrolor a zda uděláš nebo ne. No, jak my dostáváme zprávy delegátů, takže oni na tebe chodí delegáti, kteří předávají nějakou zpětnou vazbu právě komisi, ale je to i právě pro nás zpětná vazba. Ale řekl bych, že ta komise samotná, že oni chodí na ty zápasy a sami si to vyhodnocují nebo na základě videí. Jako co mě fotbal naučil, jakoby to pískání, tak je fakt, že my jsme pod celkem velkým jakoby drobnohledem takhle, že my ani nesejdeme ze hřiště a už se o nás všechno ví, jak to pískal, co se tam stalo a takhle. Že lidi si to fakt ani neuvědomují, myslím si, že ani začínající rozhodčí, pod jakým jakoby drobnohledem jsme. Jo. Takže o těch výkonech je dostatečný přehled a na základě toho prostě potom postupuješ výš. Já právě jako se pohybuju v tomhle prostředí vesnického fotbalu, hraju jako něco jako nadprales a právě teď jsme na zápase měli delegáta, ale v podstatě to bylo asi jediný příklad, co se tak pamatuju za poslední třeba 2 roky. Tak, ale jako byl tam mladý kluk, takže hádám, jako, že taky začínal a tohle byla možná jeho jedna z prvních zkušeností s delegací. Uh-huh. Takže ono to asi je tak, ne? Že když jako seš výš, tak ta kontrola je tam daleko preciznější. Jo, my už třeba od divize, tak máme na každém zápase delegáta. Ale v kraji už to není tak časté a na okresech už ještě méně časté, no, protože ti lidi taky nejsou, ale na druhou stranu třeba na ně chodí ti lidi z té komise, jo, nebo tam chodí nějací rozhodčí třeba z vyšších soutěží a dávají zpětnou vazbu právě té komisi. No, takže ono je to takové, jak jde, no. A když takhle se kontroluje ti rozhodčí, tak třeba jak bys vnímal konkurenci mezi rozhodčími, že jsou v Česku hodně dobří rozhodčí, na tvůj názor? Jako obecně, nebo někde v té mojí věkové kategorii? Myslím tak třeba celkově, zde je v Česku jako hodně dobrých rozhodčích, jo? Že třeba myslím to i skrz to, když se člověk chce dostat, jako mladý člověk, co začne pískat, tak když se chce dostat výš, tak kdybych bylo méně dobrých, tak má asi větší šanci se dostat úplně nahoru. No, jako takhle, já myslím, že když je člověk trošku soudný a koukne se kolem sebe, tak si je schopný vyhodnotit, jestli
je schopný se potom dostat ještě výš, jestli někdo píská líp a jestli třeba je schopný se nějakým prostě svým progresem potom přesně přehoupnout. A jakoby těch kvalitních rozhodčích řekl bych, že teďkom je celkem dost těch mladých. Já všechny obdivuju, jak třeba teďkom stoupají nahoru, teďkom je celkem na to dobrá šance, že třeba nová komise teďkom dává spoustu šancí mladým rozhodčím. Jo, teďkom třeba od nás šlo hodně rozhodčích zase do druhé ligy a takhle. Takže ty příležitosti tam určitě jsou, se dostat výš, ale nesmíš být úplně kopyto, no. Hele, půjdeme asi na tu část, která bude možná taková zajímavější a taková ostřejší. Tak on tady Pepa Kac zeptal, jestli seš vlastně sám rozhodčí, což jako ano, ale pak měl takovou zajímavou otázku, která i mě napadla, jestli jsi někdy dostal přes zubu. No, úplně přímo přes zubu jsem teda nedostal, to musím zaklepat, ale stalo se třeba, že na nás plivli nebo pivovili. Tak tady to se mi stalo konkrétně jako my a věřím, že i ostatním kolegům se tady to občas děje. Většinou to jsou situace, kdy se fakt něco stane na konci utkání, tak je to nejvíc emotivní. Jo, já nevím, 90. minuta, pokutový kop, a teď fanoušci rozhodnete ještě to utkání, tak fanoušci jsou úplně nevytržení. No. A většinou v těch nižších soutěžích ta pořadatelská služba není úplně ideálně připravena na takové situace. A člověk se musí probíjet přes ty diváky, kteří necítíš se úplně bezpečně, když tam procházíš, ale na druhou stranu ten adrenalin je v tady tom strašně jako takový návykový, že mě to třeba strašně baví, tady ty situace, že, jako, že člověk to musí nějakým způsobem klidnit i na hřišti, jo? Když se ti stane nějaká hromadná konfrontace, tak mě to baví, jak kdyby tam nějakým způsobem na ně mluvit, uklidňovat je, usměrňovat je, volit ty správná slova, aby se oni usměrnili. Takže je to taková trošku hra občas, no. Jo, a asi se ti stává úplně běžně, ne? Že ti jako nadávají úplně skoro v každém zápase, ne? Jo, to by asi, nechci říct, bylo něco špatně, kdyby se to nestalo, ale je to na takovém denním pořádku, že řekl bych, že to ignoruju do určité míry a jako o diváku to i musíme takhle ignorovat, ale pokud už to je směrem od hráčů, tak tam je to potom k zamyšlení. Jo? Zase do jaké míry, v jakém kontextu a pak to případně řešíme nějakými osobními tresty. No. Ale zrovna teďkom si mi připomněl, taky na nějaké stránce teďkom zveřejňovali, že rozhodčí udělil žlutou kartu za... To si děláš srandu, ale většinou to tak není a většinou musí dojít i k nějakým vulgaritám, aby tam ten osobní trest přišel. Ale do zápisu se potom musí uvádět třeba to si děláš srandu, protože když tam napíšeme nějakou vulgaritu, tak už je to automaticky červená karta. Ale v tady těch případech by nikdo zápasy nedohrál, protože je to fakt na denním pořádku. No. A ona se do zápisu píše i každá žlutá karta? Ne, píše se jenom, když dostane po dvou žlutých kartách, nebo dostane žlutou a červenou kartu, tak potom se musí vypisovat, jak kdyby i ta žlutá karta. Vždycky se píše jenom červená a případně žlutá, která tomu předcházela. Jo, takže to byl nějaký hráč, co se prostě pak nechal vyloučit, jasně. Jo. Jo. Hele, máme tady další otázku od Dominika Říčánka. Jak tvůj výkon vůbec dokáží ovlivnit fanoušci? On sám píše, že asi by jako neměli, ale dokážu si představit, že když na mě začne 50 lidí křičet, že to byla penalta, tak bych i já začal pochybovat, zda jsem něco nepřehlédl. Jasný, no, tady tohle je největší problém asi na začátku, jak člověk fakt začíná pískat, ale čím díl pískám, tak tím víc tady tohle to dokážu ignorovat, ačkoliv třeba ty pochybnosti tam občas jsou, jo, občas se fakt stane, že ty brďo, tak bylo to tak, ale musí se člověk nad tím povznést a pískat dál, protože jak člověk zůstane v té situaci, tak není schopný potom nějakým způsobem objektivně nebo kvalitně řídit to utkání. Takže asi to má vliv, ale čím díl ten člověk píská, tak tím to má menší vliv. A druhá věc je taková, že když je stadion, kde je třeba 500 lidí, tak je to spíš takový, řekl bych, šum. Ale na těch vesnicích, tak tam je prostě jeden děda, který tě celou dobu prostě kritizuje, tak to člověk možná víc vnímá, než ten obecný hluk, který je na těch větších stadionech anebo na těch
derby a takhle. Jo, to jsem si taky právě myslel, no. Že třeba na tom vesnickém fotbale tam vlastně ani nemáš moc možnosti ověřit, zda ten tvůj výrok vlastně byl správný nebo nebyl správný, a že třeba nám se jako najednou stalo, že nám nepřijeli jakoby tři rozhodčí a musel to pískat třeba někdo z domácích. A jako zrovna v téhle sezóně tam byl jeden pán, který asi jako pochybuju, že znal pravidlo offsideu nebo byl úplný tupec, ale jakože ten to vůbec nepískal, nebo jako vůbec nezvedal praporek, dostali jsme tak jednoho góla, pak už to dokonce domácím bylo v jednom případě blbý, tak nám jako vrátili míč, tak tohle asi taky může být sranda, co? No obecně, jako těch rozhodčích je málo a pokud tam třeba jsou lajci, jo, ti, kteří prostě nepískají, tak je to vždycky trošku problém, jo. I když je jeden hlavní a dva přijdou lajci, tak je to takové, člověk neví, do jaké míry může důvěřovat, jo, nezná se, neví, jestli ovládá právě vůbec ty pravidla. A v těch nižších soutěžích je to fakt složité i pro toho rozhodčího vyhodnotit si tu situaci jako takovou. On tam nemá záznam, ze kterého by si to potom vyhodnocoval zpětně, ale musí... Jak jsem to říkal na začátku, fakt je strašně důležitá nějaká sebereflexe a sám si to umět vyhodnotit, no, být k sobě kritický a řešit to. Na druhou stranu zase, když to řeknu, neposrat se z nějaké situace, co udělal špatně, protože to k tomu patří. My děláme chyby, ale musíme co nejlépe eliminovat. Když ještě vezmeme tu porovnání mezi tím vesnickým fotbalem a fotbalem ve vyšších ligách, tak zase se tady Dominik ptal na to, zda je jako nějaký rozdílný přístup k těm pravidlům, zda se třeba dbá více na úpravu dresu, chrániče, a že třeba Dominik sám má prý zkušenost, že se to spíš jako v nižších soutěžích moc neřeší a většina rozhodčích to má snad i na salámu. No co se týká konkrétně třeba těch úprav dresů a takhle, tak jako to třeba jednoznačně. Jo, musím říct, že jako čím vyšší soutěž, tak se na to fakt dohlíží a je to právě z toho důvodu, že na nás chodí i ti delegáti a takhle, a pokud my jim to neřekneme, aby si ty dresy prostě upravili nebo neměli ty ponožky do půlky nohy a tak, tak my jsme za to potom drbáni. Kdežto v těch nižších soutěžích, tak těch lidí je málo a tam se to za stolik neřeší, no, protože kdybych já přišel v okresním přeboru za někým, že mu tam čouhá ponožka, tak mě pošle prostě někam, takže v tady tomhle to se to trošku zohledňuje, bych řekl, nebo mění, ale takový ten hlavní kontext, jakoby, já nevím, že ruka, tak by měla být prostě všude ruka stejná. No jasný, jako to asi mi taky dává smysl. Ono teda možná se tak dá říct, že ti rozhodčí, kteří to více hrotí, tak možná mají i teoretický potenciál nebo snahu pískat pak někde výš, asi ne? Asi ano, no, tak ono to potom z toho tak nějak vyplývá a většinou... Ono se to trošku selektuje, že fakt ti mladí většinou jdou výš a případně potom se vrátí po nějaké době do toho okresu a tam právě zůstávají už ti starší a oni je tam všichni znají, oni se všichni znají navzájem s hráčem a ti rozhodčí, jo, a už se to prostě tolik neřeší, tam je to fakt, že si jdou udělat žízeň, pak na pivko a krásný víkend, no. No, krásný víkend. A třeba to by se stalo někdy to, že bys jel na nějaký rozhodčí, byl tam třeba jako na lajně a vlastně bys zaznamenal, že ten hlavní rozhodčí píská fakt jako hodně špatně? No, jako řekl bych, že ani ne. Že tohle se třeba zaznamenám, že za mě ta situace nebyla vyřešena správně. Na druhou stranu já tam jsem s ním na tom utkání a nevnímám to většinou tak, že by to úplně nějak pokazil. To se mi fakt asi nestalo, že bych to vnímal úplně, že by to celé podělal to utkání, nebo jakoby něco v tady tom kontextu. Jo, že třeba vnímám jednotlivou chybu, ale že bych to vnímal tak, že někdo úplně pokazil, tak to se mi fakt ještě nestalo. No. Jo, no zase, já mám jako takovou zkušenost z těchto nižších úrovní, ale právě třeba, když se kolikrát díváme na to, kdo nás bude pískat, tak jako vidíme, když je tam nějaký jméno hlavního rozhodčího, který mu je prostě už 60, a jako víme, že s ním máme pravidelně problém, tak jako, že to je špatný, jo. Pak na jedné lajně můžeš být někoho, kdo víš, že jako jo, píská dobře, s ním se dá pobavit, jo, nebo prostě nebude ti dělat nějaký zákeřnosti, ale na druhý máš zase nějakýho týpka, který prostě víš, že úplně nás nemá třeba rád, jo, že to je takový, tak jsem to myslel spíš i z tohohle jako důvodu, že bys tam třeba mohl zaznamenat, jako, že někdo fakt jako píská blbě, třeba, že i chce pískat blbě, anebo tak. Brňo, možná to bylo i tím, že mě s něma třeba ta komise ani nedávala, tím, že
třeba jsem měl tu ambici jít třeba výš, tak jsem se ani nesetkával jakoby s podobným typem. Já jsem ani upřímně nechodil úplně s nějakýma extra staršíma rozhodčíma, jo, ale dávali mě, bych řekl, s takovýma, no, jakoby z těch lepších určitě, co tam byli třeba v tom okrese, když řeknu. Jo, jo, jo. Takže se jako se ti nestalo, že by tam byl prostě nějaký 60-letý pán, co to tam už má taky na parku a jenom si chodí prostě tady zaběhat. Moc ne, no, nebo úplně, jako nevzpomínám si. Ty, a teď mě ještě u toho napadl dotaz na to, zda vlastně pískáš i s holkama. No, holek je mezi námi málo, ale občas jsem byl, stalo se mi to snad 3x. Ale je to právě jenom tím, že jich je jakoby míň. Věřím, že bych s něma chodil jakoby častěji, kdyby tady mezi náma byli. Ale my jsme na okrese neměli žádnou. V kraji myslím 2. Jo, a z toho to tak nějak vyplývá, že s něma jezdíš míň. Oni potom jezdí hlavně i ty ženské soutěže pískat, protože to naopak nepískají muži, teda aspoň jakoby tu první jejich ženskou ligu. Jo, takže tady to se stává poměrně málo. Ale řekl bych, že třeba ti hráči jsou k ním takhle zmilejší, co jsem si tak jako všiml, tak často si nedovolí jako k ním to, co můžu. Jo, to mi tak taky přijde. A on už možná i na ně není, nebo nevím, jestli je na ně větší tlak, či menší tlak, že jsou ženy a že možná někteří jako chlapi na tom trávníku to berou aj tak, že prostě ženská ta jako neumí pískat fotbal nebo něco takového. Tak když bychom se třeba vrátili k tomu tlaku, tak tlak na rozhodčího je určitě obrovský a já sám asi nevím úplně, jestli bych jako po nějakých zápasech, které by se třeba nepovedly, tak jako jestli bych třeba nepřemýšlel nad tím, že se na to nevyprdnu. Ty jsi někdy takový pocit neměl? Měl. A jako občas jsou zápasy, které se třeba nepovedou. Jo, to není tak, že my bychom ty chyby nedělali, ale jakoby oni jsou a my se s nich prostě musíme nějakým způsobem poučit, ale občas je ta chyba fakt, třeba má to vliv na výsledek utkání nebo na cokoliv a fakt nejdeš potom s dobrým pocitem domů, protože ty si to uvědomíš, nebo ti to potom třeba po zhlednutí videa, co třeba máte potom rozbor, tak si to uvědomíš a fakt to není příjemné. Jako ono se stane většinou takové chyby, že my na to máme nějaký okamžik, jo, a když to je prostě nějaká blbost, že jako dojde k nějakému podražení, tak teďkom už se na tady ty věci celkem dokážu povznést, že prostě to se stane, jo? Že v tom spěchu dokážu si to vyhodnotit, ale když to je prostě nějaká fakt hloupost, kterou bych už teďkom neměl udělat, tak to mě jako mrzí a s tím si potom fakt lámu jakoby hlavu. No, no a když takhle třeba, jako jak si třeba začínal nebo tak, tak já fakt jako když vidím kolikrát, co se tady jako děje, nebo jak ti fanoušci reagují, tak prostě to je taková strašně nevděčná role. On vlastně i Dominik tady, tyjo, to jsem ho možná teď odepřel tady tuhle otázku, tak on jako psal v podstatě to, co jsem teď říkal, že roli rozhodčího nikomu nezávidí, že je super, že to lidi dělají i přesto, jak se k ním hráči a fanoušci chovají, a že kdyby ho nějaký víkend někdo tolikrát poslal někam, takže by možná už další víkend nechtěl chodit. Tak jako to jsem si taky říkal, že tyjo, oni tě skoro ani nepochválí, ne? Nebo asi se ti třeba stane, ne? Že tě jako někde pochválí, ale většinou je to jako výjimka, ne? Jo, občas se to stane, ale je to úplně výjimečně. Ono, fakt, už byly situace, že jsem si říkal, že se na to fakt nevyprnu, nebo něco v tom stylu, ale mě to fakt jakoby baví. A když jsem nad tím přemýšlel, tak mě baví jakoby i tady tohle, ten adrenalin, že je na tebe vyvíjen jakoby ten tlak, ty s tím musíš nějakým způsobem pracovat, umět nepřiposrat se prostě z toho. A jsou samozřejmě situace, kdy nařídíš pokutový kop a najednou na tebe 8 lidí naběhne asi prostě pod tlakem a takhle. Ale nevím, no, tady to pro mě převažuje, že mě to baví a že to mám rád takhle zpracovat nad tím, že bych se jako na to měl vyprdnout. No. Takže pokud člověk má rád adrenalin, tak ať jde na rozhodčího a 90. píská penaltu proti domácím. určitě to není jako pro každého. Jo? A já bych každému přál, ať si to vyzkouší. Podle mě je to jakoby super. Fakt se naučíš jakoby jednat pod tlakem, nějak jakoby s klidem vyhodnocovat ty složité situace a takhle. Myslím si, že i do života je to dobré i v rámci nějaké komunikace. Ale není to prostě pro každého, no, to si musíme asi říct. Vlastně já jsem se ani nikdy nezamýšlel nad tím, jaké tam je to síto, že třeba když jako někdo začne pískat, zda u toho třeba vydrží i za rok. Nemáš nějaký takový povědomí třeba? No, síto.
jako řekl bych, že si to úplně nějak moc není. Jako když fakt někdo úplně neumí pískat, tak tam jako nebude. Ale že by to třeba selektovala sama komise rozhodčích, tak je to málo kdy, nebo spíš jakoby z těch vyšších soutěžích to prostě fouknou do toho okresu. Ale že by někoho úplně vyhodili vzhledem k tomu, že ti lidi fakt vůbec nejsou, tak jakoby minimální. Jo, já jsem možná to myslel, já jsem asi položil by otázku, já jsem myslel jako, že ten člověk sám skončí, jo, že třeba jako začne pískat a jako pak prostě si to jako nevyhodnotí správně a řekne si, jo, jako na to už prdím prostě. Aha, tak to abych byl upřímný, tak k tomu úplně nemám žádné nějaké informace. I teďkom přemýšlím třeba jak u nás v okrese, když já jsem začínal, ale zhruba v tom mém věku, tak z pěti podle mě čtyři doteď jakoby pískáme, jo. Ale nějak se mi nezdá, že by bylo takové malé procento těch, co by skončili, takže těžko říct. Já bych řekl, že hlavně potom si to vyhodnotí i časově, protože pískání jako takové je strašně časově i náročné a není to určitě... Pro studenty je to super finančně, ale řekl bych, že pokud někdo je v práci nebo dělá IT nebo něco, si vždycky vydělá takhle jakoby víc. Jako rozhodčí funguješ i během týdne? Mm-hmm. Jo, je to tak, ale ono zase tím, že já jsem student pořád, tak na tady tohle to mám ještě čas. Myslím si, že ti starší rozhodčí občas jezdí, ale mají tam trošku... No jezdí prostě méně často, no. Na takové utkání právě během týdne. Jo, ale právě my pískáme třeba 5 zápasů za víkend, jo, 4-5, a potom pískáme ještě přes týden. Jo, občas jsou přes týden zápasy, občas nejsou. To fakt záleží, je to dost různé. Jo, já jsem se právě chtěl ptat, že vlastně když třeba normální hráči jako chodí přes týden do práce z nižších soutěží a pak o víkendu mají vlastně zápas, tak jsem přemýšlel, jako, jak je to tvoje časově náročnější, ale ty jsi mi odpověděl tím, že máš 5 až 6 zápasů za víkend, že jako fakt se děje pravidelně? Jako nejčastěji máme buď 3, anebo jsme měli 5, tak jsem to měl na kraji a teďkom většinou 3, protože, ne počkej, 4. Tak, protože jeden den třeba pískáš jako hlavní, tak to my už v divizi nemýváme předtím žádné zápasy, na kraji třeba normálně si šel ráno na nějaké žáky, dorosty a potom odpoledne pískáš. No ale ten druhý den právě máš třeba dopoledne 2 žáky a potom odpoledne jdeš ještě pískat. Takže my většinou jsme v tom kraji, tak tam jsme byli fakt od rána do večera oba ty dny. Teď to je většinou tak, že jeden den jsme celý a jeden jsme jenom odpoledne. Mhm. A dokážou ti třeba vyhovět, že někdy, když to máš jako fakt hodně, tak si řekneš, tyjo, dejte mi jenom 1-2 zápasy nebo tak? Tady to se možná dělo na kraji, teďkom v té divizi, tak tam už je to trošku v tady tomhle tom prostě náročnější. Tam už se moc neomlouváme, nebo musíme se omlouvat 3 týdny dopředu a tady tohle z toho a málo kdy člověk ví, co se za 3 týdny stane. Samozřejmě, pokud se stane něco náhlého, nevím, nemoc a tak, tak on tě samozřejmě omluví. Jo? Ale není to určitě tak, že by ses tam mohl pravidelně takhle omlouvat z nějakých zápasů. Buď to chceš dělat, tak to dělej, anebo se na to vyprdni, anebo zůstaň trošku níž, kde si to můžeš trošku líp časově jakoby uspořádat. Jasně, kdo chce prostě pískat někde výš, tak musí k tomu nějaký ty roky obětovat, že bude chodit během týdne do práce, do školy a pak o víkendu, nebo spíš nebude mít víkendy pro sebe. Přesně tak, spíš je nemá, než má, no. Jasný. Hele, ještě bych se dostal, už se blížíme tak trošku k tomu závěru, ale chtěl bych s tebou probrat některé věci, které se netýkají asi vyloženě tvýho rozhodcování, ale třeba lidi se nás tady kdysi ptali na hodnocení VAR, ptal se konkrétně Ondřej Škultéty a pak ještě na rozhodčí a VAR v České lize se ptal Kuba, takže kdybychom se tak nějak dostali k té otázce VARu, tak ty jsi fanda VARu? Jo, já jsem jednoznačně fanda VARu a to jakoby z prostého důvodu, že když si představím sebe na tom hřišti a fakt se občas stane situace, kterou rozhodčí nevidí nebo špatně vyhodnotí, tam je úplně ideální na to ten VAR, aby právě zasáhnul, aby ty zjevné, tak jak to má být, tak aby ty zjevné situace prostě opravil v nějaký prospěch jakoby fotbalu. Jasně, a když se zamyslíš nad tím, jak tady byl VAR z začátku, jaký ho provázely zmatky a jak je to teď, tak... Jak vlastně hodnotíš teď tu kvalitu funkce s videorozočím v České lize? Já co jsem vnímal VAR,
tak vždycky v každé soutěži ze začátku byl nějaký problém, ať už prostě zasahoval moc často, nezasahoval vůbec, jo, a tady tohle z toho a postupně se to ladilo a napříč prostě třeba Premier League nebo i u nás, tak jde vidět, že ten posun tam prostě teďkom už si myslím, že zasahuje jakoby správně, vždycky se stane nějaká situace, kde třeba nezasáhne, pak si to jako vykomunikuje komise rozhodčích a vyhodnocuje se to, ale 100% je ten trend takový, že se to vylepšuje. Krásnou ukázkou teďkom bylo to mistrovství světa, kde to za mě fungovalo úplně jako skvěle a všichni to chválili, co jsem se i bavil s fanouškama a tak. Trošku škoda je potom, že se to úplně nepřenese na ty soutěže, ale není to jenom u nás, ale ten trend mi přijde i třeba v Anglii, potom třeba zasahoval málo, jo. Nevím, přijde mi strašně těžké tady u VARu najít nějakou hranici, kde je to jakoby zjevná chyba, zjevné to pochybení a kdyby to měli nechat na tom rozhodčím jako takovém. To mi přijde na tom nejtěžší, jakoby najít ten balanc. A jinak je poměrně jasné, kdy ten VAR má zasáhnout, jo? Že to je u těch červených karet v pokutovém území špatná identifikace. Jo? Takže v tady tom je to poměrně jasné, i ti rozhodčí ví většinou z toho videa, jak to vyhodnocovat, ale těžké je najít ten balanc mezi tím, kdy už zasáhnout a kdy to ještě nechat na rozhodčí. Já právě od letošního evropského šampionátu taky vnímám posun. My jsme to vlastně v některém z předchozích podcastů a i chválili, jak rozhodčí pracovali s VARem, protože třeba loni, jak VAR fungoval v Anglii, to kolikrát bylo šílený. Tam se jako řešily nějaký totální kraviny, nebo prostě všechno strašně dlouho trvalo ještě. Ale třeba teď už mi přijde, že je to takový, že ti rozhodčí s tím umí víc pracovat, vyhodnocování situací je rychlejší a hlavně, že lidi si možná už i na to trošku zvykli, že dokáží pochopit, jo, když je tady VAR, tak jako je to tam, ta situace třeba většinou i ukázána, tak v tomhle směru mi to asi přijde taky jako fajn, že těch chyb souvisejících s VARem je míň, no. Jo, já jsem třeba i vnímal jako velký problém VARu byl ten, že lidi prostě nevěděli ani na základě videa, jak to vyhodnotit. A oni třeba ty verdikty jakoby nechápali, jo. Vlastně to, proč vznikla tady ta stránka, tak bylo, že lidi, i když vidí situaci 10x, tak si ho neumění vyhodnotit. Ale není to situace stylu, že tam řešíme nějakou intenzitu, kterou třeba můžeme já a ty vnímat trošku jinak. Neměli bychom ho vnímat úplně rozdílně, ale trošku tam bude prostě rozdíl v tom vnímání. Jo, ale byly to situace stylu, že když zatáhne v tom pokutovém území, jde sám na branku, tak je to červená karta. Jo, a oni třeba, no ale teď to je dvojí trest, jo, a tam se snižuje, jo, ale prostě zase to nesplňuje nějaké aspekty. Takže mi přijde i jako problém to, že ti lidi neví ani, jak to vyhodnotit, když to vidí 10x. Možná ani neví, které situace vůbec VAR může vlastně vyhodnocovat, protože to se mi taky kolikrát stalo, že jsem viděl názory, že proč tohle VAR nevyhodnotil, jo, nějaká prostě žlutá nebo tak, ale jednoduše proto, že VAR se o tady tohle nestará nebo rozhodčí ho nemají k tomu vlastně dostupný. To by prostě museli k tomu videu jako lítat pořád. Přesně tak. No, jak jsme se bavili ještě o tom, teď jsme vlastně změnili evropský šampionát a my už vlastně jsme v kontaktu nějakou dobu a ty jsi mě před tím šampionátem psal, že vlastně se hodně těšíš i na to, jak budeš sledovat ty rozhodčí. A to mě strašně zaujalo, protože jsem si asi nikdy nepředstavoval, že rozhodčí vlastně, když se kouká na fotbal, takže ho nemusí zajímat tolik ten fotbal, jako ten výkon toho rozhodčího. Tak jak to ty třeba takhle v tomhle máš, co tam nejvíce sleduješ na těch rozhodčích? Jo, je fakt, že já jsem tady tím asi trošku už jakoby profesně deformovaný, nebo nevím, jak to říct. Ale já i když jdu s kamošema na fotbal, tak většinou sleduju rozhodčího, jak se pohybuje, nebo jaké má gesta a tady tohle to. A no a zas tak na to, že jsem hrál celý život fotbal, nebo teď trénuju děcka, jo, do toho pískám, tak jako fotbalem celkem žiju, ale většinou sleduju takhle ty rozhodčí, no. Ať už je to pohyb, právě nějaké ty gesta, nějaká komunikace, ať už jakoby s hráči, nebo nějaká skrytá komunikace mezi rozhodčíma, tak všechny tady tyhle ty věci, no, jak se staví třeba k nějakým hromadným konfrontacím, no, pak jak vyhodnocuje ty situace samotné, takže tak, no, jak reaguje prostě na určité situace, tak to si prostě vyhodnocuju, jestli je blízko, daleko od toho a tak.
A máš třeba nějakého oblíbeného rozhodčího, na jehož zápasy se schválně díváš? Ne, tak to vůbec nemám. No. Já jsem na tady tohle, kdo mě zná, tak já třeba ani moc hráče neznám, ani zas tak rozhodčí a prostě se kouknu na nějaký zápas. Je mi celkem jedno, já jsem rád, že je prostě super, super fotbal, pak ještě se koukám na toho rozhodčího, tak to jsem nejvíc spokojený. Je mi celkem jedno, jestli hraje. Nechci nikoho jako tady vynechat, jo, jak nevím, Sparta, Slavie, Baník. Jo, kdokoliv, je mi to celkem jedno, ani nemám nějaký klub, kterému bych vyloženě úplně mega fandil, ale když se hraje prostě dobrý zápas, tak to dokážu ocenit, no, a stejně to mám i s těma rozhodčíma, že pokud to dobře zapíská, tak to může být kdokoliv a já ho vždycky pochválím, nebo snažím se obecně ty rozhodčí chválit, protože vím, jaké to je na tom hřišti stát a není to takové, jak se může zdát z televize, že si to tady pustíme 10krát a ukážeme si prstem, jaký je to blbec. Jo, fakt na to mají jenom okamžik a je tam jakoby všechny na té úrovni, na které jsou, tak je strašně obdivuju, protože to je obrovská rychlost, obrovský tlak a oni to v naprosté většině zvládají úplně skvěle a myslím si, že i na tom mistrovství světa, tak ti rozhodčí všichni, kteří tam byli, tak šlo vidět, že to je prostě to nejlepší z nejlepších. A všichni to podle mě i fanoušci dokázali dobře ocenit. Jo, to souhlasím. Ještě taková předposlední otázka, která nebude tak hezká, tak tu poslední se zkusím dělat trošku hezčí. Okay. Jak jsi vlastně zmínil, nebo jak jsme se to bavili o ty těžké práci rozhodčího a jak vlastně lidi je vnímají, tak já se tě nemůžu nezeptat na úplatky, což je vlastně v českém fotbale teď v posledních letech takový téma, který úplně nepomohlo oblibě rozhodčích. Tak co třeba s tebou dělá to, když slyšíš o tom, jak se zápasy ovlivňují, nebo případně třeba slyšel jsi, že by se to dělo i jako nějak častěji na té tvý úrovni, nebo jsi se s tím snad sám setkal? Jako takhle, jo? To je poměrně častá otázka, ať už od přátel nebo kohokoliv jiného. Jako celkem nerad se k tomu vždycky nějakým způsobem vyjadřuju. Ale abych tak nějak úplně asi neutekl od toho, tak třeba ta kauza, co tady otřásla tím českým fotbalem, tak nevím. Pro mě je to třeba úplně hnus. Na druhou stranu to není určitě na denním pořádku, že ta je půlka zápasu nějak ovlivněná, nebo já nevím, co si lidé myslí. Musím říct, že jsem se s tím setkal, upřímně tomu jakoby nerozumím. Třeba na těch našich úrovních, jestli chce hrát někdo krajský přebor místo A třídy, OK, mi to nedává jakoby smysl, že to někomu za to stojí. Pokud na to stejně herně nemají, tak jim je to úplně stejně předplatné. Já mám v tomhle celkem svědomí čisté, bych řekl. Dělám sice spoustu chyb, ale nikdy jsem si nic nevymyslel. Tak jak jsme se bavili o tom, že třeba některé ty chyby mají i vliv na to utkání jako takové, na ten výsledek. A často si lidi myslí, no ten zas dostal, nebo já nevím, jo. Ale tady tím stylem oni k tomu přistupují ke každé chybě, co my uděláme, tak hned mají prostě pocit, že my jsme za to dostali něco. A tak to podle mě v naprosté většině není. Já si myslím, že pokud ten rozhodčí chce jít někam výš, tak nemůže si udělat tady tohle to jméno, absolutně. A nevím, musí pískat tak nějak. Pokud bude mít takové jméno, že každý ví, že si tady něco vymyslí, já nevím, důli nějakého ambiciozního podnikatele, který za ním přijde, tak nemyslím si, že se dostane úplně nejvíc. Jo, často mě mrzí, jakoby, jaký máme obrázek na veřejnosti a právě jako i důvod toho je ta stránka, jo, že se snaží ukázat, že prostě OK, rozhodčí jakoby dělají chyby, ale může to mít nějaký důvod a já se jim tam snažím jakoby vysvětlit, jo, že vždycky to není úplně černobílé ta situace, ačkoliv to má vliv třeba na to utkání jako takové. No. No. Jako zrovna ta kauza, která tady byla, to když jsem poslouchal ty okolnosti okolo, tak to mě přišlo něco jako fakt úplně šílenýho, že vlastně, když rozhodčí vlastně bude sám dělat ještě na schvál nějaké chyby, tak že dostane od asociace lepší postavení a může třeba pískat evropský pohár, nebo tak, to mě jako přišlo takový šílený, ale jako já ti tímhle nebudu trápit. Pohodě. A budeme se snažit to zakončit trošku veselej. Tak by mě zajímalo, jestli je nějaký moment, na který si třeba často vzpomeneš jako nějaký úsměvný moment z tvýho pískání. Úsměvný? Ty brďo, nevím. Já jsem takový, že vždycky jak mám zápas, tak já si ho jakoby nějak vyhodnotím a pak všechno hážu jakoby za hlavu a vždycky kam jdu na nějakou delegaci, tak tam jdu jakoby úplně odnova, takže já tak jakoby dost věcí zapomínám. Já nevím, já nejvíc vzpomínám právě na nějaké
hromadné konfrontace, které se mi staly, nebo jak jsem kryl svého, jakoby já jsem byl na lajně a teď jsme měli ten těžký odchod a vykryl jsem hlavního rozhodčího a místo na něho tak plivli na mě, tak to jsem měl celkem radost, že jsem úspěšně jako ochránil, ale... Ale jinak nevím, jinak asi nic takového nemám. No tak zajímavý, že zrovna tohle je taková úspěvná věc, to by přijde jako hrozný. Jo, jestli mi chcete udělat radost, plivněte na mě místo na rozhodčího a já budu šťastný. Tak, tak. Jo, tak super. Tak jo, tak tohle je za mě vše. Marťas, já ti děkuju za to, že jsi tady na náš podcast udělal čas. Přeji ti hodně zdaru jak s tou stránkou, kterou vy určitě sledujete, je to Svět rozhodčích, je to na Instagramu, tak zároveň v posunu v tvé budoucí určitě úspěšné rozhodcovské kariéře a věřím, že až jednou budeš třeba pískat na mistrovství světa, že si na nás uděláš taky čas a bude to ještě zajímavější rozhovor. Tak já s tím teda budu počítat. Moc děkuji za rozhovor. Určitě, jestli třeba tady máš někoho, kdo poslouchá a chce zkusit pískat, určitě to zkuste, nebo zkuste mi napsat třeba na stránku na Instagramu, já vám určitě rád poradím, nebo k tomu řeknu víc a budu se těšit. Tak jo, ještě jednou zopakuji, to Svět rozhodčích, určitě dáme ten odkaz ještě i na Instagramu, i na Facebooku, se o tom pobavíme, tak určitě na to nezapomenete. Tohle už by tedy za mě bylo všechno a budu se těšit u dalšího dílu. Mějte se!